Dobré ráno, vážení cestující, je 5 hodin ráno a v rámci oslav 30 let trolejbusů v Chomutově a Jirkově vypravujeme náš historický trolejbus Škoda 15 TR evidenční číslo 008 na linku číslo 340, kde bude jezdit ranní i odpolední část. Pojďme se podívat, jak to probíhalo. Vážení přátelé, dobrý den. My se teď nacházíme v trolejbuse Škoda 15 TR evidenční číslo 008 a já jsem tady s kolegou Jiřím, který nám prozradí, jaký to je vůbec řídit takovýhle historický trolejbus, když porovnáš ty naše nový kloubový trolejbusy a tady ten starý. S čím se ti jezdí líp, Jirko? Tak líp se mi jezdí s tím starým, jako to je taková ta nostalgie. To nostalgie, ono je i znát, že vlastně tady ten starý trolejbus je čtyřkolka, že má hnanou prostřední i zadní nápravu, co dneska asi jako v létě tolik nevyužijeme, ale v zimě to bylo asi určitě znát, že jo? Určitě, no. To jelo furt. A ty, když jsi nastoupil k dopravnímu podniku, ty jsi na těchto trolejbusech jezdil? Ano, jezdil. A měl jsi nějaký přidělený? 05. 005. A pak jsem byl bez vozu. Pak jsi byl bez vozu, takže si střídal vůz na vůz. A pak můžeme prozradit, že když tenkrát přišel ten trolejbus té kastly toho Citelisu, ten 020 Česka, ano, tak si ho měl pak jeden čas si přidělený, že jo? Až do konce vlastně. Až do konce. Ten trolejbus vlastně teď jezdí ve Zlíně. A jak hodnotíš vlastně ten trolejbus, když jsme se teď také k němu přesunuli? Bylo to taky asi něco jiného, než jsme byli zvyklí, že jo? To byla tenkrát novinka, tam to teplovodní topení, to taky byla novinka, to jsme tady nebyli zvyklí. Já jsem s tím byl spokojený, parťák s tím byl taky spokojený, ale nikdo ostatní s tím nechtěl jezdit, no. Těm se to nelíbilo, no. Tam bylo asi moc elektroniky a... No, pojďme se vrátit tady k tomu našemu historickému trolejbusu. My teď sedíme v 008, jenom v rychlosti připomenu, že trolejbus prošel nějakou opravou, aby svým vnějším a vnitřním vzhledem připomínal rok 1995, když přišel z výroby ze Škodových závodech Ostrově nad Ohří. My dneska, nebo respektive ty dneska jezdíš linku 340. Ano. Jak hodnotíš tady tu akci? Jezdí hodně cestující, jsou překvapení, líbí se jim to? Jezdí hodně cestujících a líbí se jim to, no. Líbí se jim to. Jezdí se teda vlastně teď trasa Jirkov autobusový nádraží Železárny, protože máme na polikliniku výluku, takže aspoň se prošoupou dráty na Železárny, protože normálně sem žádný trolejbusový provoz není zaveden a my teď vlastně do konce září jezdíme na Železárny. Když se tě zeptám, obsluha toho vozu, brzda, plyn, je to asi jaký mohutnější, robustnější, že jo, než ty nový trolejbusy? Je to složitější, jsou tam dva pedály na brzdu, je tam elektrická a vzduchová, kdy do zastávky se musí dobržďovat s tou vzduchovou. A taková zajímavost je, že ta vzduchová brzda je na levou nohu, že jo? A je na levou nohu, ano. Což normálně zbrzdíme pravou u všech vozů v dopravním podniku a najednou tady se dříve brzdilo levou nohou, takže je to vozvyk, že jo? Ano, přesně tak, takže tady jsou 3 pedály, za to, co u nových trolejbusů jsou jenom 2 pedály. No pak ještě pojďme prozradit cestujícím a našim divákům, když jezdíme v zimě, tak přece musíme vypínat topení, že jo? Přes každý křížení a vyhybky. To se dělá jak, Jirko? Tam je normálně knoflík. Jako, tam je takový vypínač, takže se to vždycky otočí, stichne všechno, že jo? Tak, přejede se dělič a zase se to zapne. No, zazpomínáme na časy, kdy tu byli tací řidiči, kteří to nechávali radši celou dobu vyplý, že jo? A jezdili v rukavicích pod dekou a já si jako malý pamatuju, vždycky to byla kosa, ale hlavně, že jedem, no, takže... No. Ale musíme říct, že tady ty starý trolejbusy, oni topí čistě elektricky, že jo? Takže... A topí dobře. Topí dobře, no. Topí dobře, je to trošku něco jiného. Tak jo, my jsme dneska v půlce akce a my se posuneme ve videu dál, uvidíte nějaký záběr, jak trolejbus jezdí venku a zase se vám přihlásíme.